Takže dobrý deň, je tu opäť piatok a opäť sa stretávame pri ďalšom našom webinári. Dnes sa budeme rozprávať o storytellingu, čiže o rozprávaní príbehov a ich využívaní vo vzdelávaní a výchove detí a mládeže. Som rada, že naše pozvanie prijala Janka Zedumi, takže Janka, ja ťa vítam. Ďakujem, ahoj. Som veľmi rada, že si tu dnes s nami a pre našich poslucháčov a divákov ešte len pripomeniem, že ak by mali nejaké otázky alebo dotazy k dnešnej téme, tak nám môžu tieto dotazy písať ako komentár pod video, ktoré zdieľame na Facebooku a budeme vám za ne veľmi vďační. Takže to je asi odo mňa na začiatok všetko a teraz by som odovzdala slovo tebe, Janka. Dobre, ďakujem. Takže hezké odpoledne. Ja sa menujem tedy Jana Harušťáková, pracujú pro neziskovou organizaci Eduma, pracujú ako lektorka, metodička a vlastne dneska, jak už Ivanka řekla, bych ráda s vámi sdílala metodu storytellingu, tak jak ji my v Edumě využíváme. A hned jdu s vámi sdílet prezentaci a tu prezentaci vlastně využijeme během celého toho tady povídání. Takže Ivanko, prosím, potvrdi mi jenom, že vidíš titulní stránku té prezentace. Super, takže tento dnešní blog se jmenuje Storytelling ve vzdělávání a výchově k vnímavosti. Jenom velmi stručně o naší organizaci. Jsme malá organizace, je nás vlastně jenom 5 členů, ale snažíme se dělat velké věci. Snažíme se totiž pečovat o vnímavost ve společnosti, respektive rozšiřovat vnímavost lidí, učitelů, dobrovolníků, pracovníků ve firmách, různých institucích, tak, aby jsme byli inkluzivnější, tolerantnější, otevřenější společnost, abychom lépe rozuměli životu lidí s překážkami ve společnosti, ale vlastně i sami sobě, abychom pěstovali naši emoční inteligenci, abychom dokázali porozumět sami sobě a díky tomu potom i ostatním. Ukážu vám tady takové motto, že vytváříme zážitky s emocemi a učíme skrze příběhy, abychom porozuměli lidem s překážkami. Dnešní teda ten blog o storytellingu, pojďme si říct velmi stručně, co to ten storytelling znamená. Je to velmi, samozřejmě ten název zní jednoduše, je to vyprávění příběhů. A já bych ráda vám tady dala takový stručný, možná teoretičtější rámec o tom storytellingu, ale potom si ukážeme mnohé praktické typy a metody, jak tento storytelling využívat. Dokonce, když vydržíte až do konce, tak si pustíme nějaký zajímavý příběh a bude to o něco živější, ale myslím si, že i je dobré vědět nějaké trošku takové ucelené backgroundové informace o tom storytellingu. Je to nejpřirozenější forma učení. To bych tady ráda vypíchla, protože může se zdát, že storytelling to není přece nic novýho, to je strašně stará věc a příběhy a to není nic zajímavého pro moderní interaktivní formu vyučování, ale ona se dá udělat interaktivně a moderně, to vám ukážu, a zároveň ale využívá toho, že pro nás mozek to je prostě přirozené učit se skrze příběhy. Vlastně už od doby vzniku řeči před nějakými 100 až 150 tisíci lety si lidé začali vyprávět příběhy okolo ohně, potom různě možně dál. Skrze příběhy se učili, předávali si tradice, předávali si kulturu, vlastně všechny legendy, mýty, Bible. Nebyly žádné učebnice, ale lidé se dozvídali o světě a tak, jak mu rozumět, skrze právě příběhy. Ráda bych taky zmínila, a to se bude tak nějak propojovat naším celým dnešním webinářem, že příběhy přináší emoce. A s emocemi je důležité a podle mě nezbytné počítat při výuce, při výchově a vzdělávání a cíleně s nimi pracovat. Emoce totiž zasahují do našich postojů, do našich názorů a zároveň dávají informacím kontext a motivaci. A to jsou všechno věci, které my budeme probírat v tomto webináři dále. A trošku jen tak velmi stručně ještě mně připadaly zajímavé informace z neurovědy, respektive, že i neurověda nám dokáže dát takový kontext k tomu, proč to funguje. Jde o to, že příběhy vyplavují různé hormony, které v nás dělají nějaké věci a vlastně způsobují ty emoce. Například dopamin vyvolává nějaké očekávání, napětí, když je třeba příběh napínavý, jsme vydaví, tak se nám vyšuje dopamin.
A potom přichází uspokojení, když se dozvíme, jak ten příběh dopadl, nějaké rozuzlení, nebo na něco přijdeme. A toto přináší motivaci, tedy se o těch věcech dozvídat více a i posiluje tu kreativitu, nebo oxytocin, hormon vlastně lidskosti, posiluje náklonost, empatii, důvěru, takže když posloucháme nějaké hluboké lidské příběhy, tak najednou jsme schopni se s těmi lidmi víc jakoby propojit, napojit se na ně, pochopit. A to je velmi důležité. Nebo třeba endorfin, hormon štěstí, který posiluje soustředění, kreativitu a i pocit klidu. Takže i vlastně neurověda nám dává takové vysvětlení, proč to všechno funguje. Ale ano, ještě toto. Chtěla jsem zmínit, že storytelling podporuje propojení pravé a levé mozkové hemisféry. Ta levá je taková racionální, logická. Je tam centrum řeči, čtení. A vlastně tato hemisféra ji většinou podporujeme právě v tom vzdělávacím procese, takové to klasické učení, studium, fakta, data, analýzy. Ale je potřeba nezapomínat na tu pravou mozkovou hemisféru, která je kreativní, která je emocionální, kde vznikají komplexní souvislosti, je obrazotvornější, přináší nám podporuje asociace, prožitky, představivost. A příběhy dokážou tyto dvě hemisféry propojovat a díky tomu je potom to naše učení efektivnější a dává nám větší smysl a je vlastně hlubší. Tak, teďka já jsem tu připravila takové tři body, proč já si myslím, že je dobré využívat storytelling. Teďka vám tady všechny tři takhle odhalím. Oni se velmi navzájem propojují. Každá souvisí s tou další, ale abych uspokojila i nějakou svoji potřebu, nějaké klasifikace a zařazení a dání toho storytellingu do nějakého rámce, tak jsem právě to chtěla shrnout do tří bodů. Vidím tam, že zaprvé je to velmi dobrá metoda pro sebepoznání nebo i poznání žáků, takže tomu se budeme věnovat hnedka za chviličku. Je to o tom, že poznat, co si žáci nebo mladí lidé nesou takzvaně v tom baťušku sebou, pochopit, co prožívají, ať už ve škole, doma nebo někde jinde a díky tomu pečovat o bezpečné a pozitivní klima ve třídě, protože když to dítě, když ten mladý člověk nebo kdokoliv z nás není v pohodě, tak kromě toho, že vlastně to má na něj následky, necítí se dobře, má špatný psychický stav, tak zároveň potom nemůžeme čekat, že by si něco ten člověk naučil, že by jsme ho byli schopni nějakým způsobem rozvíjet. Bylo by to, jde to, ale je to o hodně náročnější práce, proto se vyplatí pečovat o to bezpečné klima. Druhá taková věc je podpora učebního procesu, podpora zvědavosti, kontextu, motivace k učení a potom také výchova k vnímavosti, která je pro nás v EduMě právě velmi důležitá. My se snažíme, jak už jsem zmiňovala na začátku, podporovat vnímavou společnost a to, aby lidé si rozuměli a byli k sobě vnímaví. Takže to se díky tomu storytellingu si myslím, že dá velmi pěkně podařit. Pojďme teda na konkrétní už metodu. Vlastně spadá to do takové škatulky obrazový storytelling. Je to něco, co my velmi rádi využíváme. A možná mnozí z vás, kteří se věnují vzdělávání, ať už ve formálním nebo neformálním prostředí, znáte tyto Dixit kartičky. Jsou to Dixit karty, které já jsem naskenovala a pro online použití jsem je takhle opatřila čísličkama. A poprosila bych rovno teda Ivanku, s kterou jsem se teda dopředu jsem na to upozornila, abych ji teďka nějak nevyděsila moc, že jako příklad, prosím, vyber si kartu, která pro tebe symbolizuje tvoje povolání. A já potom... vlastně... To byla právě ty ma zaskočila. To byla druhá otázka, takže přece na se mě podařilo ti zaskočit. Ne, jako to jsem potom změnila. Jaká karta vyjadřuje tvoje pocity ze života během covidu? Tuto otázku si teďka dejme. Dobre, tak som rada, lebo už som rýchlo začala hľadať, že čo by sa hodilo mojej aktuálnej práci a môjmu povolaniu, ale teda, aby som nezdržovala, ja som si pripravila kartičku 17, alebo vybrala som si kartičku 17
A to práve kvôli tomu, že v podstate už veľmi dlho pracujem z domu, pracujem teda na home office a naozaj, že stretávam sa len s nejakými tými mojimi najbližšími kamarátmi a rodinou a preto mám pocit práve takého, ako keby, že som žila v nejakom uzatvorenom, možno tu na je to ako keby divadlo, ale teda v uzatvorenom svete za nejakou oponou a že niekedy mám pocit, že v podstate ani neviem, čo sa deje na vôkol alebo okolo mňa. Takže to je asi taký aktuálny môj pocit z aktuálnej situácie. Ďakujem moc. Ja vám tady rovnou ukážu a možná i přečtu to takový další text, ale vyjádření jedné učitelky, která používala tuto metodu v praxi. Doufám, že nebudu příliš komolit slova, bude taková česko-slovenčina. Učitelka nám ve zpětné nazvě napsala, že tuto aktivitu jsem robila s nevelkým očekáváním, protože žáci z této smíšené skupiny doteraz neradi vyjadřovali svoje vnitřní pocity a neradi opisovali svoje rozpoložení. Začala jsem prvá. Na moje velké překvapení si každý žák vybral kartu a snažil se odpísat svoje pocity. Šlo aj o vyjádření, že se žačka cítí osamělá, nemá kamarátov, další, že padl někam do propasti, jiná přirovnala její současný život v lodisku, další, že čas neúprostně rychlo, má strach ze samoty, další, že neví, jestli otevírá ve svém životě ty správné dveře, jiná se cítí jako bojovník a v drakovi viděla covid. Většinou byly vyjádření žáků smutné a depresivní, jen jedna žačka viděla v kartě umění a veselost. Tato aktivita mě přivedla k lepšímu vnímání vnitřního života a světa mých žáků, který mám před sebou a možno jsem jich vnímala trošku jinak, než se odprezentovali při této aktivitě. Dostali ze sebe myšlenky a pocity, které jich trápí. Druhý příklad hovoří velmi podobně. Ještě v tom prvním, který jsem teďka vrátila, jednalo se o vyjádření žáků 7. až 9. ročníku základních škol z etické výchovy a ta otázka právě byla, jak se cítí momentální situaci. Druhé, například, co jsem vybrala vyjádření, je trošku podobné, že překvapilo mě, jak se žačky rozhovořily, ako lehší vyjadřovali svoje dojmy a pocity a já jsem se dozvěděla informace, která by běžné pedagogické praxi zůstaly nevypovedané. Zjistila jsem, jak probíhal jejich život v rodinách, jaká byla atmosféra, co dělali doma, jak se snažili pomáhat, upratovat, dezinfikovat, pomáhat mamám v kuchyni a se starostlivostí o mladších sourozenců. Porovnávala jsem jejich život se svým životem a uvědomila jsem si, jaké je to náročné žít v domě, kde neteče voda a není elektřina nejen v čase pandémie, ale aj mimo ní. Dozvěděla jsem se, že pandémie koronavirusu pro většinu z nich znamenala něco nové a neznámé, před čím měli velký strach a obavy. Vzala jim bezstarostný život, školu, přátelé, spolužáky. Ocitli se zavření doma, najednou nemohli chodit ven, přetávat se s přátelmi, museli nosit rouška. Ale našly se i pozitivné stránky, začali si vážit svého domova, své rodiny, hledali v nich útočisko, které mělo ochránit před vonkajším světem. Uvědomili si, jakou hodnotu má v jejich životě zdraví. Více se zaměřili na hygienu a pořádek. Svoje uplatnění našli v pomoci nejen rodině, ale i cizím lidem a to šitím rušou. Zrazu pocítili, že jejich práce je důležitá a lidé ji potřebují. Toto byla zase střední škola. Byl to obor krejčí. A krejčí nebo krejčí v češtině, toto slovo je pro mužský i ženský rod. A vlastně hezky nám to ilustruje to, jak sami učitelky byly překvapené, že tato metoda funguje, že vlastně věci, které obvykle, nebo které by se mohlo stát, že se nám těžko vyjádří slovy, tak ty obrazy nám pomáhají, aby jsme to, co prožíváme a to, co cítíme, mohli verbalizovat. Takže my při vzdělávání, když vlastně pedagogům nebo pracovníkům s mládeží ukazujeme tuto metodu, tak jim o tom povídáme takto v praxi, jak to funguje a potom se nám dostává zpětná vazba, že to opravdu funguje. Takže podobné reflexe nám chodí od drtivé většiny učitelů, snad si ani nepamatuju, že by někdo s tím měl negativní zkušenosti. Takže já velmi doporučuji tuto metodu, která vlastně i využívá teda to, jak jsem už říkala, že my vlastně přemýšlíme v obrazech. A
ty obrázky potom, když máme čas si je najít, ať už teda během distančního vzdělávání je možné podobně, jak jsem udělala já, ty obrázky naskenovat a poslat a žáci se na ně dívají na monitorech, nebo samozřejmě, když je prezenční výuka a můžeme mít nějaká školení prezenčně, tak my ty Dixit kartičky dáváme na zem a potom mají ty účastníci možnost si vybrat jednu, dvě nebo i tři. Takže díky nim vlastně dokáží o hodně lépe pojmenovávat, co prožívají. Můžeme se zeptat i cíleně na nějaké pozitivní stránky, například života v korone, období, negativní stránky. Můžeme se právě ptát na to, jak se cítí třeba ve škole, jak se cítí v kolektivu. A velmi to pomáhá rozvoji té emoční inteligence, že člověk si najednou má prostor zvědomit si, co prožívá sám, i když pro mě samotnou to může být těžký to vlastně popsat a najednou vidím obrázek a nějak se toho chytnu, něco to ve mně vyvolá. A ty děti potom, nebo ti účastníci navzájem, když slyší, co prožívají, tak je to velmi obohacuje. Podobně fungují i pohádky, které využíváme, pohádky nebo filmy. A nejenom pro děti, i velice zajímavé využití i v dospělém kolektivu. A funguje to velmi podobně, že se můžeme zeptat, a zase poprosím Ivanku, například na otázku, a doufám, že toto je ta, na které jsme se domluvili, jaká pohádka vystihuje, jak se cítíš na svém pracovním kolektivu? Takže áno, na to som už pripravená. A musím sa priznať, že nie všetky rozprávky som úplne poznala, ale vybrala som si teda takú známu z môjho detstva, a to sú Šmolkovia. A práve mi to prišlo, že my ako regionálni koordinátori sme takí ako tí Šmolkovia, že v podstate každý máme nejaké svoje vlastnosti a svoje zručnosti. A naozaj, že teraz aj v tej korona situácii sa to prejavilo, že sa ukázalo, že kto je v čom zdatnejší a kto čo vie robiť lepšie, možno práve aj v tom online svete, ale zachovali sme si práve to šmolkovské, že držíme pokope, že si navzájom radíme a pomáhame. Takže by som to, teda môj kolektív, ten najbližší, čiže regionálny koordinátor, by som prirovnala k šmolkom a k tejto rozprávke. Super, ďakujem moc. Jak inak ty sa cítiš, když vlastne sa te ptám na tyto otázky a chci po tobě, abys využívala ty obrázky anebo pohádky? Myslíš si, že to má nějaký smysl, než kdybych se ti zeptala normální otázku a nedala ti tyto obrázky k tomu? Určitě ano, lebo a keď si aj představím, že naozaj, že žiaci alebo teda děti mají problém se vyjadrovat, nevedia pomenovat ty svoje pocity, tak v rámci tých obrázkov a tých rozprávok ako keby ľahšie sa mi hovorí, lebo ja opisujem tú rozprávku, opisujem možno to, čo poznám a v rámci toho vlastne opisujem aj to, čo chcem tak nejak podvedome povedať. Takže oveľa ľahšie sa mi vyjadruje, ako keby som mala sama možno pomenovať, ako to funguje v našom kolektíve a vymenovať tie naše vlastnosti a to fungovanie. Super, ďakujem moc, vnímam to veľmi podobne. Vlastně v té třídě potom tady mám takové další jenom tipy na otázky, že jak se tedy cítíte třeba ve třídním kolektivu, nebo kdo je ve vaší třídě po co Tom, nebo Myška Jerry, nebo kdo se asi může cítit jako Šrek a podobně. A můžeme se ptát nejenom žáků, ale zároveň i třeba rodičů. Potom při rodičovských sdruženích může být zajímavý moment, kdy požádáme rodiče, aby popsali to své dítě pomocí nějaké pohádky, anebo třeba svoji rodinu, nebo i děti, když se zeptáme, jak by popsali svoji rodinu. Jsou to všechno věci, které nám velmi tak jako obloukem, nenápadně a hravou formou pomáhají to dítě poznat, to, co prožívá a to, co má okolo sebe. A nejenom to, teďka se dostáváme k bodu 2 z těch mých 3 takových mezníků nebo bodů, které jsem vybrala, že proč využíváme storytelling. Ten bod 2 se týká, že jde o podporu učebního procesu. Chci tím říct, že storytelling a využívání těchto příběhů podporuje zvědavost a zasazení informací do kontextu, což asi možná ani o tom zase tak dlouho nemusím vyprávět, pomáhá nám k tomu, aby jsme si ty věci zapamatovali. Někde jsem četla nějaké studii, že jenom 5% příjemců si je schopných zapamatovat holá data
ale pokud jim dodáme příběh, tak najednou už si to dokáže zapamatovat 63% příjemců. Takže ten kontext je velmi důležitý. Ta zvědavost hraje ohromnou roli, protože to dítě, pokud my mu chceme něco předat a pokud v něm máme vypěstovat lásku k učení, tak ono musí být zvědavé na ten svět okolo sebe. A těžko se nám to podle mě daří zase jenom nějakými suchými daty. U někoho ano, ale lidé jsou různí, děti jsou určitě taky různé. A to, že jim k tomu poskytujeme nějaké příběhy během toho vyučování a vzdělávání, tak v nich tu zvědavost podněcujeme. A nejenom pohádkami, ale samozřejmě i reálnými příběhy. A do nich se pomaličku začneme už dostávat i během této prezentace. Ale ještě se chvíličku držíme i u těch pohádek, budem to tak propojovat, protože jsem se tady připravila například takové krátké tipy, ale potom během vaší praxe a vyučování určitě přijdete na spoustu dalších a zajímavých, že například fyzika, kolegyně si velmi pochvalovala, jak na příkladu různých epizod ze seriálu Pat a Mat byla schopná vysvětlit žákům různé fyzikální jevy, například jak funguje klapka a další podobné věci, jak se dá pohádka Harry Potterovi využívat na jazycích, kde různá slovíčka anebo i celá ta legenda o Harry Potterovi může být zajímavým rámcem pro výuku jazyků a různých větných vazeb, že co byste dělali, kdybyste měli kouzelnou hůlku. A v různých jazycích se dá potom tyto podmínkové nebo jaké to jsou věci překládat. Pohádka Coco, jestli znáte, to je o takovém malém chlapci mexickém, o mexické kultuře, tak ta se může velmi hodit právě třeba v dějepisu, v geografii, a existuje spousta dalších určitě pohádek, zase Pocahontas a podobně, které můžeme dát jako takové ozvláštění té naší výuce, nebo třeba pohádka v hlavě, kde jsou postavečky, které zobrazují různé lidské emoce, je úžasná pro právě vysvětlení dětem a mladým, jak ty emoce fungují, takže třeba při etice nebo psychologii, zase pohádka Nemo, pro geografii, ohledně oceánů a další. Ten seznam by byl velmi, velmi dlouhý. Tomu pokračování, jasně, přírodní vědy, příběhy o vědcích, vynálezcích, určitě se léto bude pamatovat, proč a jak Newton vymyslel tu gravitaci, to asi všichni máme nějakou tu mnohavou vzpomínku, že tam bylo něco s jablkem, nebudem se pouštět do podrobností, to jsou vlastně takové typy, nebo Archimedes, jak vlastně vážil koruny, aby zodpověděl králi otázku, jestli ta koruna je ze zlata nebo ze stříbra a jakým způsobem potom zjistil vlastně, z jakého materiálu ta koruna je. Můžeme se bavit o tom, pokud vyučujeme dějepis, že Einstein měl vlastně židovský původ a co to teda pro něj znamenalo, když v Německu nastoupil Hitler k moci. A velmi hezky propojujeme takovou mezioborovou vazbu, mezi předmětové vazby. A využívání reálných příběhů má kromě tohoto kontextu potom i další funkci, že nejenom nám dává nám tak obaluje ty informace a je pro nás zajímavější se o nich učit, ale zároveň nás už začíná podporovat nějakou tu vnímavost. Takže pokud my v matematice, když zrovna řešíme procenta nebo statistiku, dáme žákům příklad, že kolik procent dětí romského původu ukončí základní, střední nebo vysokou školu a proč tomu tak je, tak najednou už to není jenom o těch číslech, už jenom nerozvíjíme nějaké akademické zručnosti, a právě už zabrusíme do těch postojových věcí. A tomu se budu věnovat dále v další části, to je hlavně ta třetí část. Můžeme i vysvětlovat pojmy jinakost na pohádce Šreka, koncepty jakože šikana, ošklivé káčátko, jak se to káčátko cítilo a podobně. Tak, tady mám teďka takovou trošku vsuvku, já si myslím, že máme dostatek času, je to podle mě zajímavá věc, která velmi souvisí se storytellingem a ráda bych ji vám ukázala, jedná se o cestu hrdiny. Já si tady najdu video, během toho vám toho mám připravené.
Možno si to či už máš pripravené, ešte bola jedna otázočka vlastne k tomu obrázkovému storytellingu alebo k tým kartičkám. Ty si to aj trošku tak spomenula, ale možno, že aby sme odpovedali na tú otázku, že kde sa takéto karty dajú zohnať, tak konkrétne tie prvé, ktoré si použila, boli asi Dixit karty, že? Áno. Je to. Čiže je to v podstate spoločenská hra, ktorá sa dá kúpiť, čiže robíme trošku ten reklamu, ale ak si nájdete teda Dixit karty, tak veľakrát sa používajú práve tieto karty. A plus asi môžeme povedať aj to, že kreativite sa nejak medzi nekladú, čiže je na vás, že či si vystrihnete nejaké obrázky z časopisov, alebo použijete aj nejaké iné kartičky. Mm-hmm. Neviem, že či vieš aj odporučiť ešte nejaké iné lektorské karty, ktoré sa dajú v rámci storytellingu využívať. Přesně tak. Ty Dixit karty, oni jsou velmi dobré a my je doporučujeme, i když nejsou nejlevnější, ale dají se velmi potom fajn používat jakoby po dlouhou dobu. A přesně několik řad jsou nějaké jednodušší obrázky, třeba nějaké řady jsou maličko jednodušší pro mladší žáky, nějaké jsou takové jakoby komplexnější i trošku takové možná jako, jakoby pesimističtější naladění těch kartiček, takže je dobré si je dopředu prohlídnout, abych věděla, které kupuju, ale určitě se dá v rámci kreativity vymyslet i nějaké náhradní řešení, postavovat obrázky z internetu, i klidně kreslit, třeba žáci můžu sami vytvořit vlastně takové Dixit kartičky v rámci nějaké výtvarné výchovy a potom je můžu používat dál. Nebo pro práci s emocemi ještě existují další karty, třeba například sada, která se jmenuje Moře emocí, kde jsou rybky, které vyjadřují různé emoce, nebo i další zvířátka, nebo i třeba se dá stáhnout různý smajlíci a to je potom fajn možná pro ty mladší žáky právě začínat s nějakýma takovými jednoduššíma obrázkama smajlíci a pojmenovávat, co pod tím každý vidí, jak se každý cítí a potom se postupně dostat k tím vlastně trošku složitějším obrázkům. Ďakujeme za odpovedanie. Keď bude ďalšia otázka, tak ja sa zase ozvem. Áno, super. Takže teďka Ivanka, řekni mi, jestli vidíš, když takhle přepnu na YouTube kanál. Vidím YouTube, áno. Mm-hmm, super. Takže poďme si ukázat krátké video na téma cesta hrdiny a potom vám vyložím, proč o něm mluvím a proč se mi zdá takové skvělé. Akorát, že já teďka jsem přestala šerovat, protože jsem si uvědomila, že potřebuju sdílet i zvuk. Takže jsem to teďka spustila a What do Harry Potter, Katniss Everdeen, and Frodo all have in common with the heroes of ancient myths? What if I told you they are all variants of the same hero? Do you believe that? Joseph Campbell did. He studied myths from all over the world and published a book called The Hero with a Thousand Faces, retelling dozens of stories and explaining how each represents the monomyth or hero's journey. So, what is the hero's journey? Think of it as a cycle. The journey begins and ends in the hero's ordinary world, but the quest passes through an unfamiliar, special world. Along the way, there are some key events. Think about your favorite book or movie. Does it follow this pattern? Status quo, that's where we start. 1 o'clock, call to adventure. The hero receives a mysterious message, an invitation, a challenge. 2 o'clock, assistance. The hero needs some help, probably from someone older, wiser. 3 o'clock, departure. The hero crosses the threshold from his normal, safe home and enters the special world and adventure. We're not in Kansas anymore. 4 o'clock, trials. Being a hero is hard work. Our hero solves a riddle, slays a monster, escapes from a trap. 5 o'clock, approach. It's time to face the biggest ordeal, the hero's worst fear. 6 o'clock, crisis. This is the hero's darkest hour. He faces death, and possibly even dies, only to be reborn. 7 o'clock, treasure. As a result, the hero claims some treasure, special recognition, or power. 8 o'clock, result. This can vary between stories. Do the monsters bow down before the hero, or do they chase him as he flees from the special world? 9 o'clock, return.
After all that adventure, the hero returns to his ordinary world. 10 o'clock, new life. This quest has changed the hero. He has outgrown his old life. 11 o'clock, resolution. All the tangled plot lines get straightened out. 12 o'clock, status quo, but upgraded to a new level. Nothing is quite the same once you're a hero. Many popular books and movies follow this ancient formula pretty closely, but let's see how well The Hunger Games fits the hero's journey template. When does Katniss Everdeen hear a call to adventure that gets the story moving? When her sister's name is called from the lottery? How about assistance? Is anyone going to help her on her adventure? Haymitch. What about departure? Does she leave her ordinary world? She gets on a train to the capital. Okay, so you get the idea. What do you have in common with Harry Potter, Katniss Everdeen, and Frodo? Well, you're human, just like them. The hero's journey myth exists in all human cultures and keeps getting updated because we humans reflect on our world through symbolic stories of our own lives. You leave your comfort zone, have an experience that transforms you, and then you recover and do it again. You don't literally slay dragons or fight Voldemort, but you face problems just as scary. Joseph Campbell said, "In the cave you fear to enter lies the treasure you seek." What is the symbolic cave you fear to enter? Auditions for the school play? Baseball tryouts? Love? Watch for this formula in books, movies, and TV shows you come across. You will certainly see it again, but also be sensitive to it in your own life. Listen for your call to adventure. Accept the challenge. Conquer your fear and claim the treasure you seek. And then do it all over again. Video a pojďme si znovu sdílet. Už ji tady mám. Děkuji za chviličku trpení. Tak, už aj nabehla na obrazovku, takže už ju vidíme všetci. Skvěle. Takže když už se bavíme o storytellingu, tak vlastně jsem nám chtěla představit tento koncept cesty hrdiny. Doufám, že jste vlastně pochopili ten hlavní smysl z toho videa. Vlastně znalost cesty hrdiny pomáhá zvládat potom životní výzvy vědomě a s trošku větší lehkostí, protože pokud nabídneme žánku nebo sami sobě tento koncept, že náš život je nějaká cesta, kde se setkáváme s překážkami, kde ale nacházíme také pomoc a přijdou krize, ale potom zároveň přijde nějaké ocenění, nějaká odměna, tak pokud my si zvědomíme tento proces a zkusíme třeba ho najít i na nějakých našich předchozích zážitcích, zkušenostech a vidíme, že jsme se z toho poučili a že jdeme dál, tak najednou tento vzorec si myslím, nebo aspoň sama na sobě to tak vnímám, že mi dává trošku naději, že příště zase se to přijde třeba nějaká překážka, ale vlastně zvládnu to a půjdu dál. A s tímto konceptem se dá pracovat i s dětmi nebo s mladými lidmi. My jsme například zkoušeli tento koncept využít pro nějaké žákovské studentské projekty, kde oni ti studenti vlastně, aby byli těmi hrdiny, tak něco navrhli pro svoji komunitu a potom sledovali tu svoji cestu a byli připraveni na to, že se můžou objevit nějaké překážky, ale že zároveň věděli koho požádat o pomoc a nakonec dosahovali těch svých cílů. A pomáhalo je to tak trošku držet na té cestě. Zároveň tady vám můžu ukázat, že tuto cestu hrdiny lze využít i během různých hodin ve škole. Například vlevo je během hodiny angličtiny Hledá se Nemo, tato pohádka zobrazená pomocí toho konceptu cesty hrdiny, kde žáci vlastně pomocí toho té symboliky těch hodin od těch 12 do 12 zase identifikovali různé části toho příběhu.
nebo vpravo potom Hvězdné války, Star Wars, zase tam hledali ty různé aspekty a potvrzovalo se jim, že ty fáze té cesty jsou opravdu vždy skoro stejné, akorát se liší ta konkrétní podoba. Takže tolik taková vsuvka k cestě hrdiny, která souvisí s tím využitím storytellingu pro vlastně dání nějakého kontextu a motivace ke studiu a i třeba k nacházení nějaké vlastní cesty v životě. A teďka už se pojďme podívat k té třetí kategorii, proč využíváme storytelling, kterou jsem nazvala, že výchova k vnímavosti pro inkluzivní společnost. Ono totiž, co se nám osvědčuje i během našich vzdělávacích workshopů pro různé pedagogické kolektivy, lidi ve firmách, dobrovolníky a podobně, že zdaleka nejúčinnější jsou příběhy reálných lidí. Díky příběhům těch reálných lidí my jsme schopni nejvíce ovlivnit postoje žáků, což je věc, kterou se snažíme během toho vzdělávání dělat, aby nešlo jenom o akademické informace, ale i o ty postoje. Když využíváme reálné příběhy, tak podporujeme porozumění, respekt, pozitivní přístup právě k lidem s různými překážkami ve společnosti, třeba jiné národnosti, fyzický handicap, s různými onemocněními, jiného vyznání, jiné orientace, s postiženými a podobně. Ty příběhy nám umožní vcítit se do nich, do těch lidí a pochopit. Zároveň je velmi zajímavý fakt, který se nám objevil, že žáci probuzuje to v nich i motivaci vlastně být prospěšný, protože kolikrát, když já nevím, s čím se lidé ve společnosti vůbec můžou potýkat, jaký mají ten život, tak se nedokážu ani představit, že bych pro ně mohla něco udělat, ale pokud si ten rozhled rozšířím, pokud mi nabídneme tyto příběhy, tak najednou pro nás je úplně úžasné, že vidíme, že vlastně mladí lidé chtějí být prospěšní, chtějí pomáhat. A tímto se, jak už jsem zmiňovala několikrát, podporuje inkluzivní společnost. A teďka ukážu konkrétně, jaké příběhy a jak my v Edumě konkrétně je využíváme. Například psané příběhy. Jedná se o různé e-booky, což jsou takové sborníky příběhů lidí ze znevýhodněného prostředí, ale ty příběhy samozřejmě si můžete najít všude možně, ve zprávách, na různých denících a podobně. Pokud byste měli zájem, tak jsou i zdarma ke stažení na stránkách Edumy, www.eduma.sk. A jedná se o příběhy například úspěšných Romů, o překážkách, které tito lidé museli během svého života vlastně překročit a co jim pomohlo, kdo jim třeba i podal pomocnou ruku, nebo právě, jak už jsem zmiňovala, příběhy lidí s handicapem, onemocněnými a podobně. Pro mě bylo například zajímavý moment při jednom školení, když jsme dělali s pedagogy takovou aktivitu, že jsem je nejdřív poprosila, aby si zkusili představit, čím chtěli být jako mladí. Ta aktivita totiž jakoby výchozí využití je pro mladé lidi, ale my jsme ji dělali i s pedagogy, aby si ji zažili v kůži mladých lidí. Takže jsem poprosila, představte si, že jste středoškoláci a teďka čím chcete být. A přemýšlejte nad tím, co pro to musíte udělat sami a co potřebujete, aby pro vás udělala společnost, nebo co jsou ty vnější podmínky, aby se vám to podařilo. Potom jsme si četli společně příběhy dvou romských mladých lidí z osady, Roberta a Kamily, a skrze ty příběhy vlastně ti učitelé na konci v rámci nějaké reflexe a zpětné vazby mi říkali, že vlastně do té doby si vůbec neuvědomili, jak je důležitá ta podpora z okolí. Že kolikrát nám připadá jasné, že se musíme snažit a když chceme něco dokázat, tak musíme pracovat. Ale pokud máme tu startovací čáru někde velmi nízko, tak potřebujeme pomoc od toho okolí. Potřebujeme někoho, kdo by nám dal tu pomocnou ruku. Takže to byl takový aha moment a to je jedna z věcí, které ty příběhy dokáží otevírat a přibližovat lidem, kteří se s tím dosud nesetkali.
Na obrázku jinak tady máte takzvanou živou knihovnu. A možná spousta z vás tento koncept zná, tak já jenom stručně vysvětlím, o co se jedná. Ta živá knihovna nebo živá kniha je metafora, že každá kniha má svůj příběh a člověk má taky svůj příběh. A člověk, který ten příběh vypráví ostatním, se vlastně stává takovou živou knihou. A okolo něj, třeba jako na té fotografii, sedí teda posluchači a nejdřív tak poslouchají a potom mají šanci i se doptávat. A vždycky je to na nějaké téma, třeba život v generační chudobě nebo jiná etnicita nebo například život na vozíčku. A je to často velmi unikátní možnost, kdy lidé skrze tento osobní kontakt se mají poprvé možnost doptávat a dozvídat o věcech, které předtím buď to vůbec neznali, nebo viděli jenom z médií, možná s nějakým pokřiveným výkladem. A díky tomuto osobnímu setkání konečně pochopili a poznali, jaký je život takového konkrétního člověka, který má nějaký silný příběh a čelí třeba nějaké překážce ve společnosti. A zároveň, protože ta živá knihovna více do organizací dělá, je to úžasný nástroj, zároveň velmi logisticky náročný, takže například my v Edomě jsme založili portál online živá knižnice.sk, kde jsme natočili videa, takové to výpovědi živých knih ve formě videa. Je tam přes 100, okolo 150 příběhů. Samozřejmě určitě se dají takové příběhy nalézt i na dalších portálech. Já můžu doporučit tento náš, kde my jsme si i dali záležet, aby jsme tam citlivě pracovali s emocemi a zároveň, aby jsme ukázali, jak jsou emoce důležité, protože to je jedna z věcí, které se do mě věnujeme a víme, že prostě bez emocí to jednoduše nejde. Ak ťa môžem len doplniť, že naozaj, že ja odporúčam práve tieto online živé knižnice SK od Edumi, aj kvôli tomu, že pri každom videu je spracovaná aj metodika, ktorá pomáha učiteľom alebo pracovníkom s mládežou, ako konkrétne využiť to dané video, možno na aké otázky sa pýtať, ako uviesť tú prácu s tou živou knihou. Takže naozaj práve táto stránka je veľmi tak komplexne spracovaná a veľmi odporúčam aj z toho takého metodického pohľadu. Ano, děkuji velmi pěkně. Pojďme si pustit takovou krátkou ukázku. Takže já opět zastavuji sdílení, nastavím tam sdílení i se zvukem. A ráda bych vám ukázala příběh Sáry, dceři emigrantů, teda imigrantů na Slovensko. Tak, na to jdu sdílet. I vy pověz mi prosím, jestli vidíš. Ano, ano, už vidíme na obrazovce. Takže jdu spustit. Veľkú časť svojho detstva som nechcela byť tou inou. Som chcela vždy zapadnúť. Chcela som byť tá, ktorá bola ako všetci ostatní. Som si myslela, že keďže som iná, tak nebudem mať tých kamarátov, nebudú ma príjmať medzi seba. A bolo to aj tak. Bola som šikanovaná za to, že ako vyzerám. Ale teraz sa pozerám na tú moju inakosť ako dar. Niečo viac, nejaký plus. Niečo, čím môžem ja obohatiť ostatných, aj seba. Áno, riešili sme to doma. A moje rodičia vždy chceli, aby so mnou išli do školy. A aby sa to vyriešilo nejak. A vtedy som sa veľmi hanbila za nich. Som si povedala, že toto nerobia normálni rodičia, že toto nemôžu ísť do školy. Veď čo im povedia, nevedia ani poriadne jazyk. Že. Takže som to nechcela riešiť viacej. A chcela som si všetko akoby
sama vyriešiť a nechcela som im potom už ďalej hovoriť. Teraz keď sa na to pozerám, tak určite mi s tým pomohli, lebo mi povedali, že je to v pohode, že som iná. Že sa na to mám pozerať ako keby sme všetci boli kvety v jednej záhrade a keby každý kvet bol taký istý, tak to není pekná záhrada. Ale keď je záhrada plná kvetov rôznych farieb a rôznych druhov, tak vtedy je to pekná záhrada. Ja keď som došla na základnú školu, tak som vedela pár viet a jedna z nich, po slovensky tak, a jedna z nich bola budeš moja kamarátka. Takže túto vetu som v kuse používala a v prvom ročníku som sa naučila veľa toho po slovensky. Všetko, ak by som sa musela v tom prvom ročníku naučiť, aby som sa vedela rozprávať s tými spolužiakmi. Takže určite to, že som nerozprávala tak ako ostatní, že som sa nevedela vyjadriť tak dobre. A aj to, ako som vyzerala. Som tmavšia, mám chlpy po ruke, takže tak. A takže určite to, ako som vyzerala, ako som rozprávala. Nemyslím si, že mali nejaký strach, ale myslím, že to bol skôr nejaký predsudok, ktorý mali voči Rómom možno, lebo keďže som tmavšia, tak ma aj tak volali, že som Rómka. A ja som s tým nemala nejaký problém, že ma volia, že som Rómka. Ale mala som problém, že vôbec keby majú potrebu nejak takto členiť ľudí, že sa vysmievať niekomu za to, že nejak inak vyzerá. Keď som išla spať, tak to neboli veľmi príjemné pocity. Asi tam bol určite nejaký strach. Som snívala o tom dni, keď sa tak nebudem musieť cítiť. Veľakrát som chcela zmeniť to, ako vyzerám. A každé ráno som sa tak zobudila. Skúšala som si vybrať nejaké oblečenie, ktoré najviac akoby zakrie to, čo na sebe nemám rada, alebo to, čo si ľudia na mne všímajú najviac. Čo je iné. Také myšlenky som mala, že by som mohla klamať, aby som zapadla. Že by si môžem vymyslieť, čo všetko som spravila, kde všade som bola, že by som bola taká istá ako ostatní, aby som mala za sebou to isté, čo aj ostatní. Som zmenila to, čo verím. Som zmenila toho človeka, ktorým chcem byť. A mala som aj také, že som snívala o tom, čo keby moji rodičia boli iní, čo keby som bola narodená nejakým iným rodičom. Myslím, že to znamená začať sa pozerať na seba ako ten kvet, ako ten krásny kvet v tej záhrade. A začínať vidieť tú farbu. A chcieť naozaj, aby tá farba bola čo najvybrantnejšia. A aby to, čo mám v hlave a to, čo verím a tým človekom, ktorým chcem byť, som začala aj naozaj žiť takým životom. Som robila to, čo si myslím, že je správne. Aby som ukazovala navonok to, ako chcem, aby svet vyzeral. Aby som začala hovoriť ľuďom to, čo verím. Ešte asi neviem, kto som ja. Tak najprv musím nájsť odpoveď na tú otázku. A myslím, že tú odpoveď môžem nájsť tým, že budem slúžiť ostatným, lebo ostatní mi môžu pomôcť nájsť, kto som ja, nájsť tú odpoveď. Takže službou. Tak, prerušila som zhruba v polovičce,
pro ty z vás, kterým se trošku zvedla hladina dopaminu a jste zvědaví, jak tento příběh dál dopadne. Vlastně Sárka tam i hovoří o tom, kdy třeba na sebe nebyla pyšná, jaké náročné chvíle zažívala a co jí pomáhalo. Tak toto video naleznete na portálu Online živá knižnice. A teď se teda ještě vrátím k prezentaci, kdy už jinak tedy směřujeme pomalu k úspěšnému konci a takovému teda zakončení. Takže teďka byste měli opět vidět tu prezentaci. Ivanka, je to tak? Ano, už jsme naspět. Super. Takže měli jsme kousek příběhu z této onanživé knižnice a já bych tady mohla jenom takový udělat takové shrnutí, jak se s tímto videem dá pracovat nebo s podobným příběhem, když ho budete mít k dispozici. Vlastně dopředu já vždycky si myslím, že je důležité znát nebo určit si jasně ten svůj pedagogický cíl hodiny, že co chci tím videem, tím příběhem dosáhnout, jak rozvíjím znalosti nebo dovednosti nebo postoje. A potom shlédnutí je určitě nezbytná část reflexe. Já bych postupovala tak, že bych nejdřív se žáků nebo těch účastníků zeptala na emoce, jak se cítili, co pro ně bylo třeba silné, zajímavé, náročné, vlastně, aby teda oni měli žáci možnost ze sebe dostat ty emoce a většinou ty příběhy opravdu ty emoce velmi jakože dokážou vyvolat. Potom sjednotit ty informace, že vlastně o čem ta Sára mluvila, co tam padlo, co prožívala, klidně se zeptat, že jakým pojmům tam nerozuměli žáci. Vím, že třeba Persie je perština, že jsme jako řešili, co to vlastně je, že to je Irán a podobně, takže aby žáci rozuměli příběhu, aby jsme všichni byli takzvaně jako na té jedné lodi, co se vlastně dělo. Potom se dál můžeme dostat už hlouběji do pojmů a konceptů jako šikana, stereotypy, předsudky, co to znamená, co to ovlivňuje, důsledky a podobně. To bychom o tom určitě mohli hovořit déle a na to úplně není čas. A potom se nabízí otázka, co s tím dál, protože ty příběhy jsou silné a je potřeba, nebo je potřeba to nějak zajímavě nebo citlivě i zakončit a pracovat s tím ideálně dál, aby ten zážitek nebyl jenom sám pro sebe zážitkem, ale ta změna postojů je, nebo tkví v tom, že se s tím dále pracuje. To znamená, že jednak bezprostředně po konci takové hodiny můžeme třeba psát list pro tu živou knihu nebo nějakým jiným způsobem uzavřít tuto hodinu. I třeba ptát se, co jste si z hodiny odnesli, co pro vás bylo zajímavé, co jste si uvědomili. A zároveň zajímavá věc je potom navázat nějakými třídními projekty, například, co si tak pamatuju, po videu o neslyšícím jednom chlapci se třída rozhodla, že, nebo takhle, to byl příběh dokonce nevidící, paní nevidící, a třída se potom vyhledala, kde by mohla v tomto problému nebo odvětví pomoct a umínili si, že nahrají rozprávky, vlastně každé dítě nahrálo jako zvukový záznam nějakou rozprávku a poslali to do třídy, kde právě byli nevidící žáci a tím jim chtěli tak jako vyjádřit solidaritu a to, že se o ně zajímají a že by s nimi chtěli třeba i navázat nějaké další partnerství. Oni totiž tyto, to už jsem taky zmiňovala, příběhy vyvolávají takovou touhu něco s tím dělat, že vlastně člověk se dozví, že aha, toto se děje, to jsem neměla vůbec tušení, a tak co s tím budeme dělat? Je to úžasná věc pro aktivizaci a pro nějaké rozvíjení společenské zodpovědnosti, pro takový aktivní přístup k řešení různých témat ve společnosti. A potom určitě je velmi vhodné, když ten příběh, pokud já ho z nějakého úhlu pohledu otevřu v jedné svojí hodině nebo v nějakém svojím vyučovacím bloku, tak ho poskytnout i třeba dalším pedagogům, kolegům, a oni stejně dobře a zase z jiného úhlu pohledu ho můžou otevírat v dalších hodinách, například geografie, historie, etika, třídnická hodina, slovenčina v tomto případě. A tady už jenom vám přečtu takové nějaké konkrétní ohlasy z praxe po tom, co žáci nebo co učitelé pustili videa svým žákům, takže například hovorili, že se na tuto problematiku nikdy nepozerali z té druhé strany.
že zatiaľ si uvědomovali len ich vlastné problémy a těžkosti. Aj keď věděli, že aj druhý může mít svoje životné těžkosti, nikdy si ich pořádně neuvědomili. To bylo po videu Sandry, což je mladá matka, která vyrůstala v romské osadě, vlastně v podmínkách generační chudoby a popisovala tam vlastně svůj těžký život. Další reakce například. Při práci s dětmi jsem zjistila, že storytelling jim nesmírně pomáhá při vyjádření svých názorů, učí je kriticky myslet, co je v dnešní době nesmírně důležité. Okrem jiného trénuje u žáku empatii a asertivitu. Vďaka živé knižnici jsme jedním videem řešili viaceré témy. Adopci, šikanování, přijetí, rasismus, odcizování, přitečky. To zase bylo video o romské mladé dívce, která byla adoptovaná neromskou rodinou. Takže tak to další už jen takové bodové, že v čem je podle vás největší síra storytellingu, zase odpovídali účastníci, učitelé našich školení o storytellingu, že zpřístupní je příběhy, přes které se víme s dětmi rozprávat o různých těžkých témách lehšie. Dokážeme společně prožívat emocie, je dobrou hnací silou pro uživatela. A opět nastartuje emoce, spustí program angažovanosti. Člověk se zamyslí, začne porovnávat a chce vědět víc. Podpora zájmu o řešení různých problémů. A ano, ponuká žákům možnost cítit se do příběhu jiných a je lehčí otevřít se a podívat se o své problémy, starosti a radosti. Takže tímto jsem skoro načala, 4 minutky před koncem skončila svoji prezentaci, takže já vám velmi pěkně děkuji za pozornost. Vím, že to bylo možná trošku z rychlíku, ale snažila jsem se udělat takový stručný přehled těch různých storytellingových forem, takže doufám, že vás něco z toho zaujalo. Pokud ano, a chtěli byste se dozvědět víc, tak klidně mě kontaktujte skrze stránku Edumi nebo napište do komentářů. A doufám, že jsem ve vás možná zažila nějakou jiskřičku zvědavosti o této metodě a že se vám někdy bude hodit a že ji využijete. Tak Ivánke, předávám slovo, jestli třeba jsou ještě nějaké otázky nebo něco. Já sledujem teda komentáře, konkrétně otázku další jsem teda nenašla, takže chcem těž upozornit vlastně divákov, že ak by mali otázky aj neskôr, kľudne nech nám ju položia po toto video a my s Jankou budeme si pozerať tie komentáre a odpovieme vám ho, teda na ten váš komentár alebo na tú vašu otázku aj neskôr. A možno využijem len teda jeden komentár, kde je napísané, že prospešné, pekné, ďaka za skúsenosti. Takže s tým by som to možno, Janka, aj chcela ukončiť, že veľmi pekne ti ďakujem, že si pripravila takúto peknú prezentáciu, že si nám ukázala aj konkrétne ukážky. A teda hlavne video z online živej knižnice som veľmi rada, že bolo odprezentované a že vlastne naši diváci môžu vidieť, ako táto online živá knižnica naozaj funguje. Takže ja ti veľmi pekne ďakujem a dúfam, že aj v budúcnosti budeme spolupracovať a v podstate vám ďakujem aj za seba, lebo vy ste boli tí, ktorí ste priniesli alebo pomohli mi priniesť živé knižnice opäť na Juventu. A ja dúfam, že táto korona situácia pominie a budeme sa môcť opäť stretávať na tých kontaktných živých knižniciach a počúvať tie inšpiratívne príbehy veľmi inšpiratívnych ľudí pre nás. Takže ja dúfam, že sa teda vidíme a veľmi pekne ti ďakujem. Také dúfam, budú sa moc tešiť a ďakujem. Takže ďakujeme aj všetkým poslucháčom, ktorí teda vydržali až vlastne do konca a chcem len upozorniť, že zajtra o takomto istom čase, čiže o 16. pokračuje náš Solid Fest, čiže sú to videoprezentácie rôznych organizácií, ktoré sú aktívne v rámci Európskeho zboru Solidarity a konkrétne zajtra sa budete rozprávať, alebo teda sa odprezentujú dve organizácie, a to je Adel Slovakia a Sitev, takže ak máte čas, budeme radi, keď si pozriete aj túto videoprezentáciu. Na dnes sa s vami lúčime a prajeme vám ešte príjemný zbytok dňa a pekný večer. Dovidenia. Okay.